Dobrý večer, nacházíme se na premiéře filmu Špindl 2, kde hrajete vlastně jednu z ústředních rolí, mohla byste ji popsat? Tak já hraju Sylvii, která je lékařka, vlastně se ocitne na horách, kvůli takovým zvláštním osobním trablům, to nebudu prozrazovat, a rozhodne se, že by se chtěla stát členkou horské služby. A vlastně o tom ten její příběh je, to víc taky nechci vyzradit, ale je to dost kladná postava, je vlastně... Musím říct, že to zase nebylo tak jako těžký si k ní najít cestu, protože ona je vlastně velmi citlivá, zároveň ale ambiciozní a má hezký morální hodnoty, takže to byla jako příjemná postava ke hraní. No. A ještě můj partner byl Filip Blažek, tady mistr prostě krásný, takže jsem měla velkou kliku. Dle vašich slov a traileru to znamená, že vaše postava bude hodně na sněhu. Co vás během natáčení čekalo, co jste musela všechno absolvovat? No tak uvidíte, já jsem naštěstí nemusela tak jako tolik lyžovat, jak někteří jiní, protože úplně popravdě řečeno, já jsem na lyžích nestála třeba od svých 8 let, 9, i když moji rodiče oba vlastně závodili na lyžích, nebo možná teda právě proto jsem na nich nestála, takže z toho jsem se trošku obávala a tak nějak hodně vlastně nesnáším zimu. Takhle, když to řeknu naplno, já prostě nesnáším zimu. Takže v tomto natáčení bylo těžké. Takže ideální filmová role. No, ano, musela jsem překonat hodně bloků. Natáčela se vlastně v březnu a v dubnu, byla hodně zima ve Špindlu. Nebylo to tak strašný, jako byly tam některé dny, které teda byly jako velmi nepříjemné, ale já jsem to vlastně čekala horší, protože jsem si pamatovala takovou tu krutou zimu z dětství, kdy ještě jsem měla na sobě takhle šusťáky a žádný hezký oblečení, kdy jsem opravdu cestou jako lanovkou nahoru měla úplně promodralý prsty, tak to se teď jako nestalo, no, takže jsem na kliku. Takže pro vás lepší buď letní dovolená, nebo natáčení u moře? Natáčení u moře zní skvěle, takže děkuju. A jak se vám spolupracovalo s panem režisérem? S panem režisérem se mi spolupracovalo hrozně hezky, byl vlastně strašně připravený, byl strašně milej a dokázal nás hezky vést, tak já doufám, že to dobře dopadne a že to bude vidět i na tom plátně. No. A kdybyste měla diváky nějak krátkosti pozvat na Špindl 2? No tak je to komedie i vlastně docela emocionální příběh z hor. A dobrá věc je, že nemusíte na ty hory osobně jet. Můžete to vidět v kině a pro ty z vás, kteří ty hory nesnáší stejně tak jako já, tak si je můžete přiblížit v kině a přitom můžete zůstat doma, což je skvělé. A ještě než nám odběhnete do sálu na promítání, kde vás budeme moct ještě vidět, nebo už natáčíte nějaké další projekty? Natáčím teďka takový krásný slovenský film, který se jmenuje Mstitel. Čeká mě taková velká komedie, takhle to asi nebudu prozrazovat, dokud to nebude úplně, dokud nebudu stát na place. A v polovině ledna máme premiéru komedie Případ mrtvého neboštíka, kterou dělal Miloslav Šimkmajer. Takže tak. Tak vás moc děkujeme, ať klapnou všechny projekty a užijte si dnešní projekt. Děkuju, vy taky, děkuju moc. Tak, dámy a pánové, můžete tady? Děkuju. A ještě jednou tady, prosím, ať se všichni pěkně.